Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si uložit jakýkoliv příspěvek na Instagramu, pokud vás daný příspěvek zaujmul a vy se k němu v budoucnosti chcete vrátit. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Instagram a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, si vyhledáme daný příspěvek, který bychom si chtěli uložit a u tohoto příspěvku v pravém dolním rohu klikneme na ikonku vlaječky. Tímto byl náš příspěvek uložený. Kdybychom si uložené příspěvky chtěli zobrazit, tak v pravém dolním rohu klikneme na ikonku našeho profilu. Tímto se nám zobrazí detail našeho profilu a zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro menu. Zobrazí se nám menu nastavení a soukromí a zde klikneme na položku uloženo. Tímto se nám zobrazí všechny námi dříve uložené příspěvky, takže se k ním můžeme bez problému vrátit. Takto si například můžete jednoduše stejně jako já ukládat různé recepty, které se vám na Instagramu líbí a chtěli byste si je v budoucnu uvařit. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak si ukládat jakékoliv příspěvky na Instagramu, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.